Tak zdar všem. Opět si hraju s betadiskem. A nejprve by to chtělo něco na pozadí. Run. Jde řadič, aktuálně nemám připojený. Dobrá tedy. Takže tady je další rekonstruovaný betadisk. Ne ten, který právě teď funguje u mého ZX Spectra, ale ten, který jsem získal od Solarise a co se mezi tím od posledka událo. Osadil jsem všechny chybějící součástky, to jest Schottkyho diody, kondenzátory, tyto kondenzátory, patici na 74 LS 254 a opravil jsem snad už všechny spoje a napájecí konektor. Z této strany už je deska vyčištěná. Spoje už jsou snad víceméně v pořádku. Bylo tady mnoho přeškrabů propojek, takže například tady propojka, jeden přeškrab, tady propojka, poškozený spoj, který nedržel, tady propojka, spoj zcela chyběl, tady propojka od toho, kdo kdysi betadisk vyrobil, tady propojka, kus spoje chyběl, tady propojka, spoj byl velmi uvolněný, ještě teď je pořád pokroucený, protože se mi nepodařilo narovnat měď ve spod. Tady propojka místo přeškrabu. Tady je přehozená D0 D7. To je známá chyba všech desek z mikrobáze. Tady je opravený spoj. Teďka překrytý kaptonovou páskou, ale není to potřeba, ta byla potřeba jenom během pájení. Jestli se mi podaří zabrat z detailu, takhle třeba vypadá přepájený integrovaný obvod, který nebyl poškozený předchozím pájením. Tak to vypadá laminát integrovaného obvodu v místě, kde byl velmi poškozený nevhodným pájením, vysokou teplotou, pravděpodobně pistolovou páječkou a nemehlem. Napájecí konektory osazuju stejné jako ZX Spectru, protože ZX Spectrum je skrz betadisk napájeno. Trochu mě znepokojuje příliš slabý spoj pro periferie připojené do betadisku, protože kdyby například někdo odebíral větší proud z UR4, tak tady ten spoj může zafungovat jako pojistka. Jak asi? OK. Aktuálně už jsem propípal vše. Zdá se, že deska je zapojená přesně podle schématu, že tam nejsou žádné zkraty. Vím, že když připojím napájení, tak alespoň něco v rámci možností funguje, to znamená, žádný integrovaný obvod se nezahřívá, očekávaná napětí jsou na místech, kde je očekávám. Potud OK. Takže zbývá naprogramovat EPROM, osadit 74 LS 254 a vyzkoušet u počítače. Proti úplně původnímu řešení jsem se rozhodl sem dát menší kapacitu na 35 V, 180 mikrofaradů, sem 470 mikro na 16 V, protože tady na tom spoji je 5 V, tady je ground
A kdežto tady je 12 V, nebo přesněji řečeno to, co je na nestabilizovaném napájecím adaptéru. Bohužel se mi nepodařilo koupit přesně stejné diody. BAT46 se zdají mít trochu lepší parametry než BAT41, ale obojí naprosto bez problémů vyhoví. Přepínač i snapshot tlačítko osazuji do precizních patic, což mi umožňuje betadisky velmi snadno rozebírat, aniž bych tlačítka přepínače sundával z zadní stěny, tak jak je to třeba tady přišroubováno. Usnadňuje to údržbu. Drobná vsuvka, když už mluvím o těch konektorech a odpojitelných tlačítkách a přepínačích, tak protože precizní patice mají 2 tloušťky kolíčků a tenčí kolíčky nedrží úplně dobře, pokud je kontaktu málo. Použil jsem tlustší stranu. A to znamená, jestli se mi podaří jednou rukou, průměr kontaktů je zhruba 66 mm. Pro srovnání, někde jsem tu měl poznamenáno v případě FRB konektorů, to je 0,59 a tenčí kolíček do precizní patice má 60,5. To znamená, těch 6 setin navíc bohatě stačí k tomu, aby dobře držely i 2 kolíčky, ale zároveň se tím deformují v patici kontakty vevnitř, takže kdyby do ní teď zasunul tenčí kolíčky precizní patice, tak budou držet špatně. Nicméně takhle jako jeden drží perfektně, 2 taky, 3 taky. U víc kolíčků bych asi nedoporučoval používat tu tlustší stranu. Ale tohle je potom finální provedení přepínače pro přepínání startu do Trdosu nebo do Sinclair Basicu. Konektor mezi deskami jsem použil klasický FRB, stejně jako u všech ostatních betadisků. Na desce řadiče ještě není osazen, bude potřeba doladit jeho výšku podle krabičky. Problém s nedokonalostí řezu a přílišným pilováním jsem vyřešil vinylovou fólií, která se chová velmi, velmi dobře. Tak co ještě zbývá, kromě vyzkoušení skutečného počítače? Možná vyrobit lepší zámek. Z druhé strany je konektor zapilovaný, začištěný do hladka, aby neodíral kontakty nasunutého konektoru. Opravil jsem drážku pro zámek konektoru pilníkem tloušťky 1,5 mm. Dost často se jako zámek používá plošný spoj, kousek laminátu, který má tloušťku 1,4 až 1,6 s oběma vrstvama mědi. Snad těch 1,5 a maličko navíc vzniklých nepřesností a pilováním bude bohatě stačit. V každém případě laminát tam nasunout jde, i když na něm je jedna z vrstev mědi a má tak akorát vůli, aby se zámek nevytahoval při vysouvání z konektoru, protože občas se některé nehody stávaly díky tomu, že se někomu vysunul zámek, konektor pak následně nasunul nesprávně, zkratoval sousední vývody. Největší průšvih samozřejmě je zkratovat 12 V
na kterýkoliv ze signálu 5V TTL logiky. A teď, jaký pokrok nastal na desce řadiče? Stále ještě jsem nesundal originální prohnutou precizní patici na VD1793. Otázka, jestli se mi do toho chce. Osadil jsem všechny blokovací kondenzátory, včetně elektrolytických, konkrétně 220 mikro na 16 V, jestli se mi podaří zaostřit. Teď, to lepší. Chybí mi pár rezistorů tady a v okolí krystalu 2x1 kg a 100 nano kondenzátor. Chybí mi konektor, který propojuje desky. S osazením čekám, až se mi podaří desky namontovat zase do krabičky. Krabičky, která má precizní rozměry, protože byla řezaná na CNC stroji. A podle toho nastavit správně výšku konektorů, aby do sebe desky pasovaly v sestaveném stavu. Sem mezi 5V a ground možná ještě přijde jeden blokovací kondenzátor. Další blokovací kondenzátory se dají přidávat sem mezi tyto dva spoje, protože to je 5V a ground. Případně na některou z dalších pozic sem se taky dá jeden přidat. A pak ještě sem by se dal přidat mezi tyto dva spoje velké. Víc asi celkem zbytečné. Betadisk se překvapivě chová velmi stabilně, i když jsou v něm kondenzátory mizerné a spektrum není zrovna použitelné třeba z divide. Takže to by bylo asi pro dnešek všechno. Teď už skutečně nezbývá, než desku zapojit, naprogramovat EPROM, osadit chybějící datový oddělovač, vyzkoušet. Ale hlavně na deskách už nezbývají žádný pekelný pasti typu skryté zkraty pod kalafunou nebo utržený spoj, který vypadá propojeně, ale není. Propípával jsem podle schématu velmi důkladně a nejenom to. Zkoušel jsem najít i místa, kde se spoje k sobě přibližují a hledat zkraty okolo nich. A už to vypadá poměrně nadějně.